M-Sculpt Neo je náš nový přístroj, který se zaměřuje na zpevňování svalů a zároveň i pokožky. Kombinuje magnetickou energii s radiofrekvencí, stimuluje nebo vyvolává supramaximální kontrakce svalů, které nejsme schopni svojí vlastní vůlí nasimulovat nikde při žádném cvičení v fitku. Dá se to porovnat s 20 000 lehy sedy, takže si dovedeme všichni představit, že to prakticky není reálné. Svaly vlastně zbytňují, ale tím, že kombinuje se tato energie ještě s radiofrekvencí, zároveň se stimuluje i kolagen s elastinem, takže nejenom, že získáváme svalovou hmotu, ale zpevňuje se i povrch pokožky, která se vyhlazuje a přitom všem vlastně se redukuje i podkožní tuk, takže získáváme více benefitů najednou. Doporučuje se ošetřovat alespoň 4x s pauzou 1 týdne. Dají se ošetřovat oblasti břicha, hýždí, lýtka, stehna, ruce, jak biceps, triceps. Vyhýbáme se pochopitelně oblasti srdeční krajiny. Vhodné ošetření je jak pro aktivní sportovce, kteří chtějí, dejme tomu, vyrýsovat postavu ještě více, nebo se věnovat partím, které třeba při své sportovní aktivitě úplně nezatěžují, tak i pro klienty, kteří by chtěli zhubnout, vylepšit svoji postavu, ale třeba nejsou nakloněni fyzickým aktivitám, tak i pro ně je toto ošetření určeno.